Ahoj děti, jsme na straně nadepsané dítíni 3 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Chvilku počkám. Slyšel jsem, že jste přečetli. Přečti sloupce. Takže toto cvičení je obdobné předchozímu cvičení ale v předchozím cvičení byly dvojice slov, kde se střídalo dý. dí, nyní zde máme ty, tí. Na čtení těchto slov se připravíme prostřednictvím tohoto cvičení. Takže nejdříve slova, kde je ty. Čteme všichni najednou. Lety. platte PATI patì obratti zlatì ti Rohatý. A ještě jednou s tvrdým i, ale potom se to mění na měkké. Takže všichni na jedno. Lety. A pozor. Letí. šaty, šatí. Platy, platí. City, city. Pati, Pátí. obrati, obrati, Zlatý. zlatí. zlatí.

Už samostatně, dám to trojkou, budete číst slova, kde je to měkké i, a já to budu po vás opakovat. Letí, šatí, platí, cítí, pátí, obrátí. Zlatí, okatí, rohatí. Doufám, že jsme slova dostatečně společně procvičili. Nyní je řada na vás, abyste si přerušili video. A jak jsem říkal už v předešlém cvičení, máte několik možností čtení sloupců. Buď číst jenom sloupce stitý, nebo jenom sloupce, kde je měkké i, tí. A nebo tak, jak jsou tady dvojice slov. Tak prosím, přerušte video a dejte se do dalšího procvičování těchto slov. Výborně, jste zde zpátky. A nyní si to procvičíme ještě jednou společně ale nebudeme číst sloupce, ale budeme číst řádky. Tak jste připraveni? Jdeme na to. Lety letí, city cítí, zlatý zlatí. Druhý řádek. Šaty šatí, pátý pátí. Okatý, okatí. A poslední třetí řádek. Platy, platí. Obraty, obrátí. Rohatý, rohatí. Výborně. Slova jsou přečtená, nacvičená a nyní bych doporučoval se ještě pobavit o významu některých slov. Co nám vlastně provede změna tvrdého v měkké i?